Kde jsi byl? Jdi do píči. Já si tam, kde jsi byl. Já ti můžu hledat všude. Kde jsi byl? Píči. Šino jedna! Ty mrtko, jedna černá vymrdánská. Ty mršino, jedna. Ještě. Kde náš? Ty zmrde!
Waar mrtko? Waar mrtko? Ty páku. Ty si budeš dovolat na moji rodinu. Kolenko, kurva. Abliž, co vám dám, abliž. Bindu. Açılma, kodu. Benim açılma, sata. Bakalım. Apa? Все, прошу. Дякую. Дякую. Это оригинал, это скуда? Поискирава куда? Куда? Dobrý, dobrý. Jo? A teď já pak utíkám. Já tak. Ne, Vysta. ty, no, ty, Nebo takhle. ne, ty, ty tam. Ne, na zem. Teď já budu utíkat a tu jdi takhle, ty, no. Ne, počkej. Uděláš, že znovu hodně normálně. No, já vím, máš jednu. Ukážu, ne, nemusí. Sama už. Nemusí, jenom tak háže, víš jako. Hej, jedno se mi to povedlo a druhý ne. No to malý klapeček, ty. Dělej. Če? Hej, chci vidět tamto. A točil? Ne, pak zbytečně baterka. Ty už natočil nebo ne? Jo, aby to vyjde konec. Co děláš ty? Víš, to je srandy, ne? Jak sranda, víš, takhle. No. Já stekal. Hej, Počkej, neruš, jdeme tancovat. baby. Hej. No tak nejde. No, A bylo dobrý? jo, počkej, no. Ještě jo. Ne, Ne. koukej, ty tam koukej na No mě. co? Ne, ty koukej, jak ho miluješ. A dáš pucu. Jo, to je hnusný. No, hej. Víš na zem? Počkej, Hunter. Pojď se normálně. No. Ne, mám ne. Hoď jo, ne, takhle hodně se normálně. Hej, co mám za nápady, hej? Jak tam? Ne, takhle hoď vednu, víš.
on kopne. No, uděláme normálně všechno. A já myslel jinak. Já hodím, já utíkám, že on takhle. A já takhle, víš, taky spadnu. No, aby dal vednou? To je přehnaný, ne, ty vole. No to je to, jak chceš ty. Ale počkej, Když dovíš, když jsem skočil, hej. Říkám, není ty. Jdi tady. Tam jdeš na fotbal. pozdravuji tam. Hinc! Co dělat? Na zemi. Zase znova? Ale srandu. Nevadí, dobrý. A druhý, že je takhle, jo? Ty Číňani, Ještě ne, hoď já blbosti. jak ty Číňani. To ne, jako taky karate, jo? A tak, když on, bo taky dělal, víš. To je jedno. A co? Ještě znovu? Ty lehni. Jak ty byl tamto, jo? A jo, to bylo, jak směje. Ale Směje. to vymážeš trošku. No tak se otoč. Ty zapomínáš, jak takhle? Ale, ne, takhle. Tak ti dám, a ty co uděláš? Ne, tak ty já dám tak a ty kopneš, jo, no. Zkus. Ne, on takhle. A zatáhnu. Už se telo, ne? Ne, Ne, počkej, ty si lehni. já takhle, ne? Já kopnu. No. Jo? Ale co dál? No pak staneme a už si budeme Ale co tak kdy? No Rick, my uděláme sami. A já řeknu... Jo, počkej, vím. Drž. Víte si to jak teda? A sunda, víš, na nervy. Já nechám takhle. Murdy karičku. No. Já taky sundám. Ne, to potom. Na zemi bylo ještě. Až mi kruh. Vypěštík tráva není, jo. Dám taky nás prostě budou na nás. No, dělej. Dobrý. Půjdeme na to. Schvátím. Ne, Rick, tady to komedii. Hej, no a teď na zemi normálně. Zase. Ne, hůř, normálně jak leží. A pak jde, co dál? Co pak? Mně. Tak, teďko. No ty jdi na zem. A co dál? Já nevím. Ne. A já jsem na bundu, jo. A já taky. A tak, zdip. Jde? To je lepší, dik. Už pozdě, zmáš bundu. No. Počkej, Já drž. taky sundám. A to už je jiný. Bundy. Ne, takhle ne, brat. Jo, takhle jo. Co děláš? Ty taky bimbas. Dej do kapsy. Už je trapný. Ne, dobře. Po mě hodí, já i jeho hodím. Jak? Ne, ty udělám tady to potom. Ne, normálně, jak to ty říkal. No ty se lehni. Hleď si. Počkej, světlo? No, dobrý. Můžu nadávat, ty. Jo, můžeš, počkej. Já řeknu té, aby nemluvíš, víš. Komedie? No ale normálně film. Jo, můžeš, ale když já mluvím, jo, a potom jiný zvuk, víš. Hej. Komedie nebo jen tak? No, co dělá ty? Jenom tak. Už jsi natočil, jak jsi udělal. Jo? No to je komedie. Ne, Dejte co je udělat. zkouška, je byla zkouška, a teď normálně. Jo, teď jdi trošku dál, ne? Teď, A můžu mluvit. Mluvit můžu. jo? Teď. Jo? Jaj! A ty čura. A bajca, ten krku. To ti dáš rukama braní. No tam. Dobrý. To je magor. A teď na zemi, ty. Ještě jednou. Tady trošku dál. No, a takhle zvednu pomalu, jo, aby já... Počkej. Hej, a ty... Jo.
Jo, já vylezím tam. Já taky zvednu a kopnu. Ne, já budu utíkat a ty za tebou a ty jdeš tak rychle tady. Jo. Víš, spadne tak jo. kombat. Uvidíš, no dělej. Tady. No, tady nevadí, tady nepodno. No. Počkej. Jo, jdi tam. A já nevím co. Já, dej koukej, já jeho chytím, hodím. On spadne, tak to víš. Zkus se, jestli to vedne, No, Kona, zkus. Teď. Daj dál, no. Ne, to mor dělá. No a vím, ale dál. Tam je to. Ne, noha to bylo. Ne, noha. Od zanděla. Noha. Víš? Jo. No, teď. No, fakt mu Počkej. Teď. To je kokot. Dobrý dělal, když smiješ. No ještě jednou. A počkej. A tak on vážně. Normálně, jo. Noha zase. Tam jsem si zasran. Počkej. No, ruce mi vemeš. Jo, nakonec komentuju. Já si debilník. Jo, nakonec komentuju. Já si debilník. Stop, počkej, stoj. Au, dokladna. Hej, no, počkej, stoj. Dobrý. Dobrý. Mě buchnul. No, stačí už. Jo. Bolí? Dobře. A on nesmí dělat. Teď. Daj dál, no. Ne, to mor dělá. No a vím, ale dál. Tam je to. Ne, noha to bylo. Ne, noha. Od zanděla. Noha. Víš? Jo. No, teď. No, fakt mu Počkej. Teď. To je kokot. Dobrý dělal, když smiješ. No ještě jednou. A počkej. A tak on vážně. Normálně, jo. Noha zase. Tam jsem si zasran. Počkej. No, ruce mi vemeš. Teď. Stop, počkej, stoj. Au, dokladna. Hej, no, počkej, stoj. Dobrý. Dobrý. Mě buchnul. No, stačí už. Jo. Bolí? Dobře. A on nesmí dělat.